Začínají další srpnové Orlovské minuty. Jsme rádi, že jste si udělali čas na jejich sledování. Vítejte. Začínáme rychlým přehledem toho, co dnes mimo jiné uvidíte. Podíváme se, jak probíhá letníkem základní školy mládí. Jedna z reportáží ukáže útok vandalů na jazykové gymnázium. A pozveme vás také na pohádkové čtvrtky. Připravili jsme si i další reportáže. Dívejte se dál. Problematika bezdomovců trápí snad každé město v České republice. Orlová není výjimkou. Město tak ve spolupráci s městskou policií a dalšími subjekty připravilo opatření, která mají vést ke sklidnění této situace. Zaměří se především na centrum města. Orlovou trápí výskyt bezdomovců po celém městě. V posledních dnech se začaly usazovat v centru Orlové, kde svým výskytem městu nedělají zrovna hezkou vizitku. Ve městě se pohybuje zhruba 15 až 20 osob bez přístřeší a jejich počet stále roste. Všechny tyto osoby oddělení sociální práce odboru sociálního a zdravotního městského úřadu Orlová zná a i tyto osoby mají povědomí o zdejších sociálních pracovnících. V rámci depistáže a při práci v terénu je jim opakovaně nabízena pomoc při řešení jejich nepříznivé životní situace. Město se proto rozhodlo ve spolupráci s městskou policií, policií České republiky a odborem sociálním a zdravotním tuto situaci ihned řešit a proto zahájili následující opatření, která by měla sloužit k uklidnění této situace. V poslední době se nám kupí problémy s bezdomovci. Máme jich teďka více než v minulosti. Není to sice kritická věc, je jich zhruba kolem 16, snažíme se to monitorovat. Každopádně jsme se spojili s ostatními institucemi, které se tím také mohou zabývat, ať už to jsou sociální služby a policie České republiky, a snažíme se v rámci společných hlídek k tomu aktivněji přistupovat. Nyní občané mohou zaznamenat i vyšší počet našich hlídek kolem Hypernovy. Nám to není jedno, taky mi to vadí, ale musíme se pohybovat v rámci zákonných norem. Byla tak nasazena stabilní hlídka v nejfrekventovanější části města, konkrétně v místech vedle nákupního centra Hypernova, kde pravidelně dochází k seskupování bezdomovců. Policisté pak mimo jiné museli řešit přestupky této problematiky i v dalších částech města. Co tu děláte, pane? Můžete mi vysvětlit? Kde si myslíte, že jste? Jste důvodně podezřelý ze spáchání přestupku, ano? Nekontrolujete své chování? Asasin. Zatím zjistím vaši totožnost. Já vás poučím vašich právech. Mají totožnost, si pamatuju. Ano. A pak vám řeknu, jaký další postup. Provedeme u vás dechovou zkoušku na přítomnost alkoholu, na kterou vás vyzývám, ano? Dechovou zkoušku nemusíš. Já nedělám problémy, ale ruce, pohyby ne. Jo, to znamená, nafoukal 2,8 a dechové zkoušky u těch dalších dvou osob ještě provádí kolega. Bezdomovci, kteří páchají přestupky svým jednáním a chováním, pohoršují slušné občany a ohrožují mravní výchovu dětí. Proto se na tuto problematiku policie zaměřila a začala ji aktivně řešit. Při kontrolách policisté zajistili několik podnapilých bezdomovců. Tito jedinci jsou řešeni v blokovém řízení, ale tento způsob se bohužel míjí účinkem. V případě více než jednoho promile alkoholu v krvi a při nekontrolovatelném chování podnapilého jedince je hlídka nucena dopravit tohoto pachatele na protialkoholní záchytnou stanici. Nyní se snažíme nechat vyklidit ty prostory po bezdomovcích a uvidíme, jakým způsobem nebo kde se nám přemístí jako zase jinam. Velký problém je v tom, že tady nemáme noclehárny a oni samozřejmě nechtějí dodržovat režim na ubytovnách, takže se nám to volají po městech. Ve spolupráci s městem se městská policie dohodla, že místa, kde si bezdomovci budou stavit svá zázemí k přežití, budou pravidelně likvidovat. Pracovníci z odboru sociálního a zdravotního aktivně hledají náhradní prostory a zázemí pro tyto typy občanů. Pravidelně je jim nabízena pomoc, kterou však sami bezdomovci odmítají. Policie České republiky se v těchto dnech taktéž na tuto problematiku zaměří. Služeb zařízení v okolních městech dotyčné osoby nehodlají využívat. Je to pro ně daleko, jsou zvyklí a zakořenění v Orlové a na tomto nehodlají nic měnit. Nejen město, ale i policisté věří, že se jim podaří omezit výskyt bezdomovců v centru města na minimum. Prázdniny sice pomalu končí, ale akce pro děti pokračují. Speciální prázdninový kemp si připravila také základní škola mládí a my vás na něj v další reportáži zavedeme.
Již druhým rokem pořádá základní škola mládí aktivní Dobrý týden pro děti. V loňském roce nesl název Vzdělávací dny. Letos se uskutečnily letní kempy. Naše škola pořádá letos aktivitu, která se jmenuje Letní kempy. Je to vlastně aktivita zaměřená na doučování z ministerstva školství. My máme smlouvu podepsanou s Asociací školských sportovních klubů, tudíž jsou naše aktivity zaměřeny ve volnočase především na sport. V letošním roce letních kempů máme rozdíl ten, že letní kempy jsou pro děti delší, mají celkem 5 dnů. Je to příměstský tábor, nepřespávají, ale scházíme se od 8 do 16 hodin. Každé ráno byly děti seznámeny s denním harmonogramem, ve kterém je čekal každodenní velmi pestrý program. Mají různé aktivity. V pondělí jsme měli paní z České spořitelny, která je provedla programem abecedou peněz a tím si procvičili děti finanční gramotnost. Odpoledne většinou mají volnočasové aktivity. Odpoledne pak byla připravena spousta her, soutěží a sportovních aktivit. V polovině celého týdne navštívili obě skupiny dětí Český rybářský svaz místní organizace Orlová, kde si všichni zúčastnění mohli vyzkoušet rybaření. Byl jsem požádán ředitelkou školy Kateřinou Plintovou o zaplnění dne jejich akce letních kempů. Oslovil jsem členy Rybářského svazu místní organizace Orlová, kteří mi s tím rádi pomohli. Obědová pauza byla vyplněna opékáním párků přímo v areálu Rybářského svazu. Z dalších naplněných dnů, kdy mimo jiné děti navštívili Slezsko-Ostravský hrad nebo se vyřádili v zábavném centru Žirafa, si odnesli spoustu zážitků. A dneska jsme byli na rybách a zítra pojedeme do Žirafy a moc se těším. V pondělí mě bavilo seznamování a zítra se těším na Slezsko-Ostravský hrad. No, užila jsem si nejvíc ty ozoboty a dneska to rybaření. Na rybaření. A nejvíce se mi líbilo ty ozoboty. Škola mládí jede! Městský dům kultury pokračuje s pohádkovými čtvrtky, které jsou určené především pro děti. Rodiče tak mohou svým ratolestem dopřát chvilku na čerstvém vzduchu, strávenou ve společnosti kamarádů. O zábavu se pak postarají divadelníci nejen z našeho kraje. Léto se přesunulo do druhé půlky prázdnin, přesto však Dům kultury města Orlová nezahálí a pořádá pravidelné zábavné čtvrtky nejen pro ty nejmenší. Na konci července pokračovaly v letním kině pohádkové čtvrtky, v jejichž rámci vystoupili klauni z Balónkova se svým vystoupením Zvířata, zvířata, malá velká kulatá. Co tam děláte? Kecáte? Aby z toho štípe ruka, pojďte sem. Děti měly z pohádek a představení obrovskou radost. Nechyběly salvy smíchu a velký potlesk. A proto jsme se jich zeptali, které vystoupení se jim nejvíce líbilo. Tady foukají všude a že to ten pán neumí otevřít. Jak dělali ty bubliny? A co tebe nejvíc rozesmálo? Mě rozesmálo to, jak by tam ty prejky s tím kohoutkem dělali vtipy takové. Jak furt ukazoval ten zadek. Zkrátka nepřišli ani rodiče, protože během pohádkových vystoupení se mohli občerstvit v bufetu a také ochutnat speciality na grilu. Městský dům kultury má pro děti připravena do konce prázdnin ještě dvě poslední představení a tak si každé dítko určitě přijde na své. 19. srpna se děti mohou těšit na cestování s Hopsalínem a o týden později, 26. srpna, vystoupí opět divadlo Šamšula s pohádkou o červené karkulce. Na každý pohádkový čtvrtek je vstupné zdarma, začátek je vždy v 17 hodin. Více informací nalezne na webových stránkách Městského domu kultury. Bohužel ani našemu městu se nevyhýbají útoky vandalů. Nedávno se jeden takový útok odehrál v areálu jazykového gymnázia a základní školy mládí. Tento čin je o to horší, že jej mají na svědomí z největší pravděpodobností děti. V minulých dnech zaznamenali městští úředníci v areálu základní školy mládí a gymnázia Jana Šabršuly další případ vandalismu, který je o to smutnější, že jej z největší pravděpodobností opět mají na svědomí teenageři a děti. Momentálně se nacházíme ve veřejně přístupném areálu základní školy mládí a soukromého jazykového gymnázia Jana Šabršuly. Bohužel jsme tady v tomto areálu v uplynulých dnech zaregistrovali několik případů vandalismu.
Objektem jejich zájmu se tentokrát staly fasády soukromého jazykového gymnázia. Jejíž rekonstrukce proběhla loni v létě a vyšla na několik milionů korun. Na ani ne rok starých fasádách jsou díry, které zřejmě vznikly tak, že na ně vandalové házeli buď kameny nebo i skleněné lahve, protože v místech poškození se nacházely střepy. Pozornosti vandalů neušly ani hromosvody na pavilonech gymnázia a také základní školy, po kterých se nejspíš někdo snažil vyšplhat na střechu, přičemž je vytrhl ze zdi. Rovněž nové dveře základní školy, kterými se vchází do šaten z venkovního hřiště, utrpěly ránu, snad kamenem nebo i nohou, po které zůstaly poškozeny. Škoda na jedné z fasád je prozatím vyčíslená na 130 tisíc korun bez daně, škoda na další fasádě prozatím vyčíslená nebyla. Pracovníci úřadu již navštívili areál s pracovníky pojišťovny a čekáme na vyjádření pojišťovny. Mezi další skutky některých spoluobčanů patří také zničení plotu, při kterém si návštěvníci areálu tvoří tímto způsobem zkratku k jeho návštěvě. Vandalismus, který není v tomto veřejně přístupném areálu s multifunkčním hřištěm ničím novým, vyšetřuje policie České republiky. Areál rovněž častěji procházejí strážníci městské policie a byla přijata i další bezpečnostní opatření. V areálu se taktéž nacházejí kamerové systémy pro monitoring případného dalšího vandalismu a jiných trestných činů či přestupků. Sportoviště je v době prázdnin volně přístupné prakticky každý den a podle zaměstnanců obou školských zařízení se zde problémy s nuděnou mládeží řeší velmi často. Apelujeme proto na všechny slušné lidi, aby nezůstávali k ničení městského či soukromého majetku lhostejní a stanou-li se svědky vandalismu, aby tuto událost nahlásili na úřad nebo městské policii. Taktéž žádáme rodiče, aby si více všímali, co dělají jejich děti ve volném čase. Fotbalový klub Slavia Orlová vstoupil do nového ročníku vyšší soutěže a připravil tak na domácím hřišti první zápas krajské ligy. I když se Orlovským moc nedařilo, jednalo se o zajímavý fotbal. Minulý víkend patřil fotbalu. V areálu městského sportovního klubu se uskutečnil první fotbalový zápas krajské ligy, ve kterém se utkali týmy Slavia Orlová a TJ Petřvald na Moravě. Celé utkání svým prvním výkopem zahájil osobně starosta města Orlové magistr Miroslav Chlubna. Bohužel vstup do nového ročníku vyšší soutěže se domácímu týmu Slavia Orlová příliš nepovedl. S Petřvaldem nad Moravou prohrál vysoko 1-4. Od samého počátku Slavia Orlová tahala za kratší konec. Hosté se ujali vedení již ve třetí minutě. Orlovský kanonýr David Jataganzidis dokázal v 10. minutě pěknou individuální akcí srovnat na 1-1. Bohužel hosté si stačili ještě do poločasu vzít vedení zpět na svou stranu a v poločase Orlová prohrávala již 1-3. V druhém poločase se Slavia Orlová snažila s výsledkem něco udělat, ale bohužel ani největší šance Jataganzidise a Renty nenašly ten správný cíl. A tak hosté dali v poslední minutě branku do rozhozené obrany na konečných 1-4. Příští utkání se koná 21. srpna v 16:30 v Českém Těšíně. Zváni jsou všichni orlovští fanoušci fotbalu. To je z dnešních Orlovských minut prakticky vše. Na závěr jsou připraveny ještě rychlé zprávy. Já se na vás těším opět za týden. Na viděnou. Program letního kina je v plném proudu. Zveme vás proto na poslední dvě srpnová promítání v letním kině. V pátek 20. srpna pro vás bude připravena nová česká komedie Prvok, šampon, tečka a Karel. O den později, 21. srpna, se můžete těšit na napínavý psí příběh Gump. Informace na webu Městského domu kultury. Společnost SMO přijme technika odpadového hospodářství. Jedná se o práci na dobu určitou s možností přechodu na pracovní poměr na dobu neurčitou. V případě vašeho zájmu zašlete strukturovaný životopis na e-mail, který vidíte na obrazovce. Více podrobných informací k pracovní pozici najdete na webových stránkách SMO.